Dobrý den, v tomto tutoriálu vám s mým kolegou Honzou Oškadalem ukážeme, jak zpracovat základní obchodní proces, kdy vám do firmy dorazí e-mailová poptávka, jak spolupracovat s kolegy nad zlepšení úspěchu toho obchodního případu. Díky Atlonu získáte okamžitý přehled o tom, kdo vám píše daný e-mail, dokážete snadno zapojit kolegu do zvýšení úspěchu obchodního procesu a ukážu vám, jak snadno komunikovat v kontextech a využít silných stránek systému. Já jsem teď v roli obchodníka a mám tu kolegu Honzu, který je v roli servisáka, technika, který zná naší technologii, kterou prodáváme. Zaměřujeme se na prodej audio a videotechniky. Máme tu sdílený adresář, do kterého nám spadají e-maily pro obchod a přišla mi poptávka od nějakého Antonyho, který by po nás chtěl nabídku na Dolby Atmos Home Cinema. Já v tuhle chvíli už vidím, že Antonie patří mezi stávající zákazníky a už vidím, že jsme tady s ním nějakým způsobem diskutovali, mám nějaký přehled, že pro něj už jsme realizovali nějaké obchodní případy. A v tuhle chvíli já díky tomu, že mám přehled, můžu další kroky směřovat k vytvoření obchodního případu. V obchodním případu se teď jedná o to, že on po nás chce home cinema, jakož se jedná o další obchodní případ, který dám interně zkratku a čistě z daného e-mailu. Teď vytvořím nový obchodní případ. E-mail, který jsme měli ve sdíleném boxu, už je v tuhle chvíli přesunutý do karty obchodního případu, který patří firmě našeho zákazníka. A já můžu požádat Honzu o tvoření cenové nabídky pro klienta. A dám to na servisáka. A tím tomu dám slovo, aby nám ukázal, jak nám vytvoří cenovou nabídku. Já jsem připravený ve svém inboxu, kde mi přišla zpráva od kolegy. Musí rozkliknout. Vidím, že potřebuje nějakou cenou nabídku. Je tady rovnou přiložená zpráva, která přišla od zákazníka, takže si můžu rovnou přečíst to zadání. Nejrychlejší cestou se dostanu přímo do karty toho zákazníka, kde můžu rovnou připravit základní obchodní případ. Vím, že zboží tohoto typu máme na skladě. Jdu najisto, přidám si ho do nákupního košíku. Mám tam rovnou i cenu, je to teda v tom případě cena bez DPH, můžu se podívat na detail. Mám to takhle připraveno. Ano, to je to, co chci. Vytvořím rovnou cenovou kalkulaci pro zákazníka, už je tam to správné propojení. Zatím bez jakéhokoliv dalšího dokumentu uložím cenovou kalkulaci. Mám tu kolegu, kterému dlužím odpověď. A rovnou mu ji pošlu. Tak, od kolegy mi dorazila do inboxu zpráva, že mi připravil danou cenovou kalkulaci. Asi z inboxu můžu rovnou do obchodního případu prokliknout. Dívám se, že mi do obchodního kufříku přidal návrh toho produktu. Podívám se na vytvořenou cenovou kalkulaci. Jako obchodník posoudím, jestli dám slevu, nedám slevu a jestli chci danou cenovou kalkulaci klientovi poslat. Já se rozhodnu klientovi cenovou kalkulaci odeslat. Můžu využít připravených šablon pro zaslání mailu a odešlu. Ta e-mailová zpráva, kterou jsem teď odeslal, tu najdete přímo v historii daného obchodního případu. Můžete se na ní zpětně podívat a podívat se, co jste klientovi poslali, to se samozřejmě dá zkontrolovat i předtím, než odešlete. Ta samá zpráva je potom v historii komunikace na kartě dané firmy. A stejně tak příště, až uvidíte jakoukoliv zprávu od Antonyho, tak budete mít v pohledu na jeho kontakt informaci, že jste mu poslali nějakou danou zprávu, ať už je to ve vazbě na jakoukoliv firmu, na jakýkoliv obchodní případ, kdyby Antony pracoval pro vícero subjektů.
Díky moc za pozornost. Doufám, že se vám tutoriál líbil. Příště si ukážeme, jak tu zakázku dotáhnout do konce, jak ji ideálně vyhrát, to znamená, jak komunikovat správně s klientem. Dále, jak pohlídáme úspěšnou realizaci daného obchodního případu. Také vám ukážeme, jak mnohé úspěšné firmy v obchodu a službách, jako je největší československá průmyslová skupina, největší stavební developer, největší česká pilotní škola, podporují pomocí Atalonu svůj úspěch a výkon v obchodu a službách.